Připadu vypadá taky signál, ale poruchu zlomenou kliku závoda dokončila vláda vypadá. V Rakousku Freibergu zvítězil, takže uvidíme, jak to bude dnes. Ale my budeme pokračovat již otevřenými sportovními prototypy skupinou R2SP. Jiří Svoboda je první řezku, který nám představuje svůj norma. Má startový číslo 29. Startuje 23, je to italský jezdec Maurizio Pittori, startuje za svým tým jako Simone Fagioli, tedy Perslet SRL. What do you expect? I don't know. Win?
I don't know, we will see. I will make my best. You are very young. Sorry? Very young. No, very old, 30 years. Yep. Oh, it's very old. I'm 39. Ah, okay, sorry. Good luck. Thank you. Teď má šanci zopakovat to modré titul v tom, že si...
Takže Fausto Bormolini nám nyní stojí na startu. Startovní číslo.
místo a můžeme říct i vítězství ve skupině E2SC. Takže další jezdec, celý počet za vítězství ve skupině sportovního vozu před naším Dušanem Nevěřilem a Davidem Komárkem. Budeme pokračovat s startem číslem 40, to má Petr Trepka, startuje s vozem Gloria, se kterým pro změnu Patrik Sebobauer měl startovat letos. Thank you.
těmi tradičními formulemi, které se týkali se vybrají. Okay.
Aldo, dobrý. Ale. Ich spreche nicht Deutsch. Ja, ja, aber. So, Marcel, do you win this year? I don't know. Maybe. I hope. We will see. Ja. Me too. Oder was? Ja, das ist so, dass es kaputt geht, wo sie immer eh wacht. With your seats. Yes. Got it. Legenda. Legenda. Thank you.
Já si říkám, že jenom projdu depem a jdu na pouť do Lipiny. Má nějaká pouť? No, dneska. A tak nějak se mi to nedaří. A přivede se nám všem tady na doma na Diego de Casperi na pátém místě průběžného hodnocení. Stále vede Fausto Bormolini časem 6.01 a nějaké drobné. Otakar Krámský 2.57.25, fantastický čas pro tohoto nesárnoucího krakonoše z Jilemnice, 6.02.89 součtu a Vašek Janík, tedy v tom pomyslném hodnocení klasických monopostů na druhém místě za Otakarem Krámským. Řekin nám tedy stále vede. V každém případě bude tady pořadí Simone Fagioli vítězem, Marcel Steiner druhý a Miloš Beneš třetí. Nicméně přesný čas Simone Fagioliho vám budu moc říct, až ho budu vědět, tak toho někdy bývá. Zatím tu informaci tady stále nemáme. Takže už je to 2.46.76, to 5 sekund rychlejší než Beneš a o 4 vteřiny rychlejší než Marcel Steiner. Není to traťový rekord, ale je to fantastický čas. 2.46.72 v součtu 5.37.87 a Simone Fagioli potvrdil dominanci nejen zde ve Štenberku svým pátým vítězstvím v řadě. Stal se tak neúspěšnějším jezdcem historie, který jako jediný dokázal zvítězit na slavném kopci Ecce Homo celkem pětkrát. Potvrdil i svou neporazitelnost v rámci seriálu Mistrovství Evropy. Oh,